Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Pavlínou Kepkovou, absolventkou gymnázia Litoměřická. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně absolventkou, ale vy jste také zároveň absolventkou fakulty Univerzity Karlovy. Můžete nám říct, co teď vlastně děláte? Teď jsem zaměstnaná jako asistentka soudce tady v Praze a absolvovala jsem právnickou fakultu teď před nedávnou dobou. Takže jsem čerstvý absolvent i vysoké školy. A co dělá vlastně asistent soudce? Co má jako za povinnosti? Tak asistent soudce dělá veškeré úkony, které souvisí právě s prací soudce. To znamená přípravu toho spisu, vyhledává mu určité podklady, dále pak dělá postagendu toho spisu. Takže někteří asistenti píšou dokonce i rozsudky, nebo respektive připravují rozsudky pro toho daného soudce. Takže koncepty určitě, takže se sumírovávají vlastně z toho spisu nějaké podklady pro toho soudce. Dnešní motto je takové, aby vlastně ten soudce soudil a veškerou takovou tu administrativní práci dělali ty asistenti. A když se překlopíte z té role asistenta, toho soudce? Tak jsou tam určitá kritéria splnění vlastně justiční zkoušky, která je teda samozřejmě zaměnitelná s advokátní nebo uznatelná, lépe řečeno, potažmo notářskou zkouškou. Ale hlavní kritérium je tam to zákonné, to znamená dovršení 30 let věku a pak tedy jmenování prezidentem republiky. A je to, co byste chtěla do budoucna? Tak určitě k tomu trošku směřuju, nicméně ten život je různorodý, takže uvidíme, co přinese. Ale určitě tou dráhou bych se chtěla ubírat. A kdy tak asi padlo to rozhodnutí, že byste chtěla být soudkyní? No, bylo to hodně brzo, nebo až později? Bylo to tak okolo možná 13 let věku. Takže vlastně na gymnáziu. Vy jste vlastně šla na víceleté gymnázium, ano. Čili jste se vlastně musela rozhodovat někdy v 5. třídě. Měla jste tam nějakou vůli, nebo to bylo rozhodnutí rodinné rady nebo někoho z rodinných příslušníků? Tak moji rodiče, nebo respektive i moje širší rodina směřovala na studium na gymnázia, takže my jsme to měli takzvaně v krvi. Ale musím říct, že na té základní škole, kde jsem chodila, tak jsem nebyla úplně spokojená. Jak s výukou, poměrně docela mladém věku, ale nebyla jsem úplně, nevyhovovalo mi to tam, takže ta nabídka z řad vlastně mý širší rodiny nebo i z rodičů směřovat to na jinou školu, potažmo teda 8. leté gymnáziu, jsem určitě uvítala a tímhle směrem jsem se vydávala, když jsem si vybírala školu, tak jsem ty jednotlivé školy vlastně obcházela s rodinou, kde mi potom rodiče respektive zprostředkovávali nějaké té informace, co by bylo dobré na téhle škole, co zase na té druhé, takže potom ta finální úvaha nebo to rozhodnutí bylo na mě. Takže to nechali na vás, to vám bylo to tak na 11, tak. Kdy jste tehdy mohla rozhodovat o svém osudu. Tak, v té době já jsem si vlastně mohla vybrat jenom jednu školu, nebo respektive podat jenom jednu přihlášku, takže jsem si musela vlastně zvolit jednu školu. No. A ona tu litoměřickou, pokud vím, studovala vaše matka, ne? Ano. Tak hrálo to v tom roli, nebo? No a určitě v tom hrálo roli i to, že přes ulici bydlel můj dědeček s babičkou, takže jsem si plánovala, že tam budu chodit na obědy nebo ve volné pauze, což se stalo asi jenom 3x možná za to studium tam. Takže takhle to nevyšlo, jo? Takhle to nevyšlo úplně. Ale vyšlo vám to studium, protože jste zřetelně spokojená. Vy jste tam vlastně během toho studia už také chodila někam k soudu v rámci nějakých aktivit školních? Ano. To bylo co? To byly projekty s paní profesorkou Růžičkovou, která je nadšenkyně do oboru právo, filozofie teda. Takže vždycky v takových těch volných dnech, kdy jsme měli možnost se specializovat, nebo respektive jsme mohli
nějakou nějak, činnost, jo? nějak, nějakou činnost vyvíjet nebo zvolit si vlastně obor, který by nás bavil a z toho potom udělat nějaký závěrečný projekt nebo účastnit se nějakých těchto aktivit, tak nás brala dokonce k soudům, měli jsme přednášky od určitých právníků, měli jsme i nějaké aktivity, řekněme, byli jsme se podívat i ve věznici, takže to bylo na Pankráci, takže myslím si, že to bylo velmi jako různorodé a obohacující. Abyste věděla, kam ty chudáky tak, posíláte. Přesně, jo? No. Musím říct, že většina z nás, co na té exkurzi byla, tak se na ty práva dala. A pokud vím, tak všichni už jsou absolventi. Tak to je výborná úspěšnost. Vy jste taky ještě se zabývala nějakými akademiemi, tancem. To vás nalákala třeba ta taková umělecká dráha? Nebo? Umělecká dráha. No, asi jsem to brala víc realisticky. No. Asi jsem si řekla, že budou aktivity na jedné straně a pak... Koníček? No, koníček na jedné straně a potom ta práce jako to hlavní živobytí bude to druhé. No. Vy jste už tady naznačila, že jste vlastně tehdy obcházeli různé školy. Ano. Já samozřejmě se ptám kvůli tomu, že teď je celá skupina žáků, kteří jsou v 5., 7. nebo 9. třídách a žákyň samozřejmě, to bylo vyvážené, tak vlastně kteří se rozhodují teprve ano. Teď. A samozřejmě určitě si rádi poslechnou nějaké rady. Tak jak vy jste třeba, jaké kritéria jste volila nebo měla už připravené, když jste šla na ty školy? Říkala jste, budu sledovat toto, nebo to bylo jenom tak, že prostě jdeme se podívat na nějakou školu? Tak první, co asi bylo pro mě, tak na prvním místě byl určitě dojem z té školy. To, protože tam budu trávit hodně času a jestli se mi tam líbí. Pak dále jsme se účastnili takových těch přednášek, kde vlastně ty učitelé nebo respektive asi pan ředitel vlastně tu školu představoval, říkal vlastně, jakým oborem nebo jakým směřováním se ta škola zaobírá, co preferují, jaké jsou možné volnočasové aktivity, potažmo, jestli nějaké jako doplňkové studium, výjezdy do zahraničí a podobně, nebo nějaká specializace třeba na italštinu, španělštinu. Takže to já jsem určitě tohleto vnímala, nicméně asi největší doporučení bych brala pro ty žáky, kteří se chystají na gymnázium nebo na ty střední školy, tak hlavně, aby se jim tam líbilo, jak na ně působí ty daní učitelé a potom samozřejmě, jestli už třeba vědí, čím by se chtěli do budoucna živit, tak jestli mají tam nějaký, nebo jestli tam je nějaký možný potenciální aspoň možnost nějaká seberealizace v tom daném odvětví, jestli třeba i ta škola podporuje nebo rozvíjí tu stránku toho člověka. No. Když jste ty informace získala úplně ty prvotní, vzpomenete si ještě, z jakých zdrojů jste čerpali? Jestli to byl nějaký internet, nebo jestli to byly nějaký tištěné, nebo myslím někdo si radil? Myslím si, že to byla určitě úvaha mých rodičů, kteří udělali takový užší předvýběr. Udělali užší předvýběr, přesně tak. A myslím si, že to byly i doporučení ze strany jejich kolegů v práci. Mm-hmm. Takže, ale protože tam většinou už třeba studovali jejich děti nebo i okolo naši známí, takže jsme si takhle jako sdíleli informace. Myslím, že úplně z internetu to nebylo. Mm-hmm. A vzpomenete si ještě, co nakonec rozhodlo o tom vítězi, že jste si vybrala nakonec to gymnázium Litoměřická? No, líbilo se mi tam nejvíc. Líbilo se vám tam nejvíc. Takže ten pocit z toho prostředí tak vás nejvíce zaujal. Takže vlastně už mám poslední otázku, abyste částečně už odpověděla, ale jestli byste to ještě shrnula, když tedy bude teď nějaká žákyně nebo žák si vybírat školu, co byste mu doporučila, aby na co si má dát pozor, nebo na co se má snažit zjistit o té škole, když bude jí nakonec volit? Tak myslím si, že by se měl řídit asi svým vlastním úsudkem
A samozřejmě přihlédnout i k tomu, co mu třeba rodiče doporučí. Ale myslím si, že to závěrečné rozhodnutí by mělo být asi na tom daném jedinci, který tam bude přece jenom trávit. I v těch 11 letech. I v těch 11 letech. Já si myslím, že určitě, když ty děti směřují někam a mají z toho nějaký vnitřní jako dobrý pocit a ty rodiče vyloženě jako jim chtějí naslouchat nebo nějak se o tom pobavit, tak si myslím, že takové jako rozhodnutí je potom. My jsme tady se bavili s vašimi kolegy, kolegyněmi, kteří tady jsou také na těchto rozhovorech s absolventy a studenty středních škol, o tom, že součas letos to mají hodně těžký, protože oni vlastně částečně přicházejí o ten kontakt prezenční, to znamená školu, které už nemáme, měli jsme online. Teďko dny otevřených dveří zatím jsou také online a doví, jak to bude dál. Myslíte si, že by se to dalo nějak nahradit tím, že stoupí třeba do jednání přes sociální sítě, protože to byla jedna z rad, co tady říkali. Dokonce někteří říkali, že to i využili tehdy, že se přes sociální sítě spojili se studenty té školy a zkusili vlastně zjistit jejich názory na tu školu. To, co jim neříkají při těch neotevřených dveří, ale co jim řeknou třeba ty studenti, kteří tam už jsou. Myslíte si, že to je taky možnost nějaká? Protože je teď omezený ten kontakt, snad všichni věříme, že se nakonec podaří nějaký aspoň den otevřený dveří prezenční udělat. Ale může se stát, že to ani nebude možné. No určitě. Já si myslím, že v dnešní době ta doba internetu asi vládne, takže najít si tam určitě nějakou skupinu žáků, popřípadě třeba webové stránky té dané školy, pak samozřejmě sociální sítě, tak tam vyhledat a dotázat se. Já osobně jsem byla několikrát teda tázána z řad studentů a myslím si, že jsem jim třeba nastínila to, jak to v té škole je a většina z nich se rozhodla pro tu školu. Takže jsem měla i nějaké dotazy, takže myslím si, že to funguje, ale samozřejmě natrefit na někoho, kdo tam takhle jako studoval a mít na něj kontakt a potom ta ochota se podělit o nějaké informace, to asi jako dneska nevím, jestli je 100% úspěch, ale myslím si, že by se mohli určitě ty studenti pokusit. Myslím si, že určitě jako by byli sdílní ti absolventi. Ale i studenti vlastně, když se jich budou zeptat. Určitě, určitě, já věřím, že jo. Tak já vám děkuji za tuto odpověď a děkuji vám i za celý rozhovor. A přeju vám mnoho úspěchů a abyste brzo už byla spravedlivou soudkyní, která tady nám pomůže udržovat právní řád v našem státě. Děkuji vám za rozhovor. Já taky děkuju.